Čau, to je zase Řízek a zdravím vás zase z mojí dovolený. Tak jsme na dovolený. Teď jsem tady vyšel. Už jsme po obědě dávno. Jsem zapomněla natočit. Jinak včera večer jste viděli něco ne? No tak byly obří bublinky. A to bylo úplně super, protože jsem tam byl v nich a to bylo taky super. Tam se vlastně napustili sami bubliny. Jirka to hledá na YouTube. Ti každý bude znát na YouTube jako čerta. My teď jdeme na večeři, že jo? Jo, takže jste slyšeli, jdeme na večeři. Tady to video bude hned po večeři na YouTube, takže to vlastně bude, jako kdyby tam bylo hned. Zase umývala. Vypadá to jako falešný pozor, je pravý. Ne, nebudu kopírovat. No, copyright. Hello my friends, welcome to Super Park. No, ne, budu mluvit anglicky. Má angličtina. Já to zatím střihnu. Až budeme, no, tady jsme, jak jsem to minule pustil. Už jsme tady, jak se komunita. Příroda. Vypadá to, když jdu v přírodě. No, palma. Tak já to zatím střihnu. Tak zatím. 5. A jsme tu. Jsme zase pokoj, kde jsou počítače. Tam vzadu, počkej, nevím, jestli vidí. Počkej. A co tam za tím slupem? Tady za tím slupem to počítače tady. Tímto slupem. Zase začíná být noc a tak jim to vypadá. Přeskakuje den. Dobrý. Už začíná být velká noc. Ha. No teď vidíte ty počítače. Hele. Vidíte? Ty počítače. Je u toho Wi-Fi. Já tam chodím na Wi-Fi. Protože já tu mám notebook. Maminka je na YouTube, Jirka je na YouTube, já jsem na YouTube. Jop. Jop. Stop. Ja, hele. Co to? Ne. Ne, proč to nejde?
dělat? Hej, Pojďme to takhle světlejší. máme od ní nejsou úplně žádný fotky. Nejsou dneska žádný fotky.